připoznat pár přátel, od toho jsou. Můžem probrat i známé, co nepřijde. Chvíli zůstane stát čas, protože se známe, máme tu vás. Máme kávu čas a třeba jsme ten známý chvát, co se zná. Tak pokud jde, máme kávu čas a chceme se vás ptát. S tím a proč a tak dál, i vzpomínání báječný arzenál. Mně to tvání svět je sen, co se stál, i to se může stát. Tak se ptej, možná vím něco, co bys chtěl znát. Kdo je nej a kdo má se pozítří vdát? Právě proto známe máš, proto si tak ráda povídáš. Máme kávu i čas a třeba jsme ten známý pár, co se zná. Tak odpověde máme kávu i čas a chceme se vás. Vzpomínání báječný arzenál, ten je tu páni svět, je sen, co se stál, i to se může stát, i to se může stát. Dobrý večer, 14. Gofogo právě začíná, je tady Hanka Zagorová, taky po 14. A Štefan Margita samozřejmě taky po 14. A protože jsme tady teprve po 14. a ne už po 22., tak se na nás můžou koukat i malé děti. No počkej, počkej, taková blonděta 14. umí svým kamarádům pěkně zamotat hlavu. Ale Štefane, přece ve 14. jsou všechny filmy úplně nepřístupné. To si budeš muset ještě tak jeden, dva díly počkat. Ta už bude stará. Ludvík 14. se dostal k moci ve svých 4 letech. Ano, říkali mu král slunce. Pak nechal vybudovat Versailles a víte, jak dlouho se udržel u moci? 54 let. Asi se tam docela hezky bydlelo. No, ten uměl žít. A co takový Petr Janda? Ten přece vládne na nebi populární hudby celých 40 let a taky umí žít. No a tak jsme si řekli, že mu ten život tak malinko znepříjemníme a nachytali jsme ho. Podívejte se jak. Jsme v divadle Ta Fantastika, kde se zkouší nový muzikál o Olympiku. Tak jsme toho využili. Takový. Čau, Rádo. Čereš, Mělník. Jedu, no. Hele, já si ještě skočím na hajzlíky. Jo, jasně, vás tady něco nechat, počkejte. Hele, já ještě se vrátím. A jak to vypadá tohle, to dobrý, jo? Podívejme, no. Doma Štefan takhle neuklízí. Díjente, dáli tohle? Jo. Bývalý. No a... jsem to chtěla s tím s Petrem Novotným asi dobrou zkušenosti, jde mu to? Mám to tady? Teď někdo volal, někdo si to dobral, něco. To je moje tohle. Někdo si tady vzal nějakou harmoniku. Jakou harmoniku? No ne, to co si tady... Já jsem měl peněženku. Co? Co? Peněženku, to někdo vzal? No někdo tady přišel... krabice a nějakého s něčím. No s peněženkou. A někdo přišel a říkal, to je ono a to si to až... Jsi blbni, a on šel kam šel? Tak šel ne. Zemku. Nekecejte. Neblbni. Já nevím, přišel pro jistá se dáda. Já si myslím, že to je od něho někdo. Ty jo. Jo. To je snad, to je tak to, co není možný, to má být zloděj. No. Fakt to někdo vzal. Takový. Fakt někdo přišel, nevím. Teď já jsem si to tady, víš co, pokládal, protože... Ale ty jsi kejvnul, že jo. No, on přišel, to je dádo a on dělal, že to je. No, proto jsem sem šel, že říkám, já si to položím, ještě jsem říkal, že si skočím na ten záchod, já tam měl všechno. No neblbni. A on sem přišel, počkej Petře, proč mi to nehlídá? Jsem si říkal, že tady prostě sedí. Ale ne, no vzali mi prostě peněženku a sfletnou, no. Já navíc říkám Peťovi, rozumíš, Peťa jako osobnost tady sedí a že mi to on nějak jako pohlídá nebo něco, já se na něj nemůžu ani spolehnout, jo. Rozumíš, to je prostě v háji úplně. Jsi... A bude v pořadu Gofogo. Já
jste zavadil kameru. Jenže Petr Janda nás trochu převezl, protože sem k nám do pořadu Hogo Fogo poslal úplně nový olympik, tedy čtyři kluky, kteří olympik za mlada hrají v novém českém muzikálu o této skupině. A aby to Dádovi Gondíkovi nebylo líto, tak jsme ho taky trochu poškádlili. Dádo, solo. Fletna není co. Tohle proč nehraješ? Nemám fletnu. Jak nemáš fletnu? Asi mi někam spadla, nebo co? Já vím, kde je, ne? Tady! Máš tu fletnu. Tamhle se podívej. Dalibor Gondík, Aleš Háma, Jakub Werenberg a Petr Vondráček. Dobrý večer. Děkujeme. Tak, kluci, jaké je to vůbec hrát písničky skupiny, která ještě existuje, která v podstatě je na vrcholu? No, myslím, že je to krásný, že je to hezký. Když jde o písničky takový skupiny, jako je Olympik, já myslím, že oni přesně zasáhli i naší generaci. My jsme pro ně ty 80. leta jejich, to pro nás byl takový jako zážitek hrozný. Já jsem viděl Olympik, když mi bylo 10 poprvé živě. Já jsem hrozně spokojený, no. Bylo teda hrozný, jak už jsem říkal, mrvit mu to přímo do obličeje, tomu Petrovi, ty písničky, ale tak snad ve finále jsme to trochu doladili, že se to dá i poslouchat, no. Kluci, a kdo je kdo vlastně? No tak tohle je Petr Janda, to jste snad všichni poznali, to jako jste nemohli nepoznat, jo. To je jasný? Jsem já. Tady to je Mirek Berka. Já jsem Mirek Berka, proto mám ty brejle. Aha. A Kubo, no? No, já to mám asi nejsložitější, protože já musím začít u Pavla Chrastiny, potom, teď to nebudu říkat přesně, ale potom je tam Papírek Hauser, potom je tam Láďa Chvalkovský, no, Korn, Jirka pozor. Korn, Jirka Korn, Korn nesmím zapomenout, no a nakonec Milan Brown, tak snad jsem na nikoho nezapomněl. No a tady vedle se, vedle mě, tadyhle, vlastně jako tohleto, to je Dalibor Gondík. Teda víš. To je Dalibor Gondík. Který jinak hraje Jeňu Soríka, Kytičku Pacáka, to je všecko jeden člověk, abyste věděli. Sorík, no. Ano. A potom, že pan Hejduk, Frantarin Gočech a Ferda Peroutka. A můžete se přiznat, jako děti jste poslouchali vůbec skupinu Olympik? Já jsem hodně poslouchal Olympik. Protože... Která byla nejoblíbenější písnička? Moje nejoblíbenější písnička těžký, byla Ulice. Právě proto, že já jsem jí věděl tenkrát živě. A pak to byla písnička Jasná zpráva, kterou ve finále si v tom muzikálu i s Petrem Jandou zaspívám. No a je pravda, že písnička Jasná zpráva byla ta, díky které jsme se do toho muzikálu dostali. Já nevím, kdo si to přesně pamatuje, možná by to mohl říct tady Petr Janda, jak to bylo, jak jsme se vlastně dostali do muzikálu, jak probíhal ten konkurs. To si já myslím, to že by vás mohlo zajímat. V rychlosti teda, no. Abych nezdržoval. Už tak zdržuješ. My jsme nějak, Dalibor zařídil, aby jsme se jim šli ukázat do toho divadla Petrovi Jandovi a producentům, tak jsme tam přišli ráno v 9 a tam jsme viděli ve foaje skupinu připravenou, dobový nástroje, účesy, všecko, šlajvky, dederonka, decent, všecko jako připravený z té doby. A my jsme na ně koukali, říká, my nemáme čas, tak my vás předběhneme, dobrý, tak jsme šli. A Petr Janda říká, tak co nám zahrajete? A říkám, no, my jenom Jasnou zprávu. Tak jsme zahráli Jasnou zprávu. Říká, a co ještě hrajete od Olympiku? A říkám, no, já nevím, no už... nic, ale mohli bychom zahrát třeba Hlupák váha, to je dobrá písnička. Jenom pro diváky bychom měli doplnit, že tuto písničku má v repertoáru skupina Katapult a složili Olda Říha. To je hezký. No, což v jisté době samozřejmě Olympik a Katapult to byly dva základní soupeři. No. Takže Aleš začal hrát a ještě vtipně, když je Petr Janda utíkal z toho sálu a přemýšlel něco o, nebo myslel na to, jak nás zabije samozřejmě, tak volal a říkal, Petře, to je jedna z nejlepších písniček, kterou si napsal. To byla hrozná ostuda. No, my teďka vlastně, nám se splnil všem jeden sen, že hrajeme v muzikálu o Olympiku. A teďka jako už jsme si mysleli, že budeme mít volno, ale není to tak. My teď chystáme muzikál o Hance Zagorový.
chlapci, je to vlastně, je to nový. Máme rozdělený i role. Kdo mě hrají kluci? No, k tomu se, dostaneme. No. Tady Petr by chtěl hrát Štefana. Ten prostě furt nás ukecával, chce hrát Štefana, super. On hrozně dobře zpívá. A kdo bude Hanku dělat? To právě takhle, my jsme si jako hádali my tři, kdo tu Hanku bude dělat, jo. Bychom se třeba alternovali. Ale nakonec, se alternovali. Pozor, nakonec, tady to si myslím, že je Kotwald Hložek úplně jasný dvojka. A já jsem Wagner. On si tohle to volí a bude Wagner. Budu Karel. Zavěje si basu pod kolena a bude to úplně přesný. Hej, mistře basu. No a... Hanko, kdybyste věděla o nějaký Hance, tak nebo kdybyste chtěla hrát sebe, tak určitě... Dobře, tak já o tom budu přemýšlet a vy zatím něco zahrajete od Olympiku, dobře? My se omlouváme, že jsme tak dlouho zdržovali. No. Vůbec ne. Snad jsem to zavinil já. Ano. Super. Dámy a pánové, skupina Olympik. Dámy a pánové, hudební nástroj, na který hraje náš další host, byl znám už starým Římanům. Já osobně si ale myslím, že sluší nejvíc krásným a mladým hudebnicím. A proto v pořadu Hogo Fogo vítáme klarinetistku Ludmilu Petrkovou. Ahoj, Ludko. Ne, Ludmila, můžem ti říkat Lidko, že jo? Určitě, ano. Ty jsi natolik důvěřivá, že jsi si myslela, že tě v pořadu Hogo Fogo nenachytáme? No tak mě vůbec nenapadlo, že by mě někdo měl někam nachytávat na něco, protože jsem neměla tušení o tom, že bych měla vystupovat v pořadu Hogo Fogo, takže... Jo, takhle. To bylo velmi jednoduché. Dobrý večer, dovolte, abych zahájil dnešní novoroční setkání. Jo, dobrý večer, novoroční setkání. Všechno je lež. Tohle je náš starý komplic, pan ředitel Filip. Ano, pomáhá nám nachytávat Ludmilu Petrkovou. Totiž ta vůbec netuší, co jí čeká. My děkujeme panu řediteli. Ano, já pěkně poděkuji panu řediteli, že tady můžeme vůbec hrát a zpívat. A vy budete točit, pardon. No a to je taky kamufláž. Budete točit? My to děláme pro účely... Od vás? Pro účely hotelu to děláme. Jo, tak pardon. Tak kde se postavíme? Nahoru, abyste nás dobře viděli. A vzhledem k tomu, že zpíváme věc, kterou jsme nikdy spolu nedělali, tak budu držet paní Petrkové noty, aby viděla na to. A palce. No a začínáme. Dvořáková píseň Stará matka. Ludmila Petrková poprvé. A nic, měl jsem zpívat. Já nevím. Ty mi
Tam něco jiného. Něco jiného si mi, pojďme ještě jednou, si mi hrála nějaký jiný tóny. Tak ještě jednou. To je ode mě teda pěkná drzost. Nevadí. Dvořáková píseň po druhé. Ale teď začnu zpívat, ale něco úplně jiného. Deine Augen, oh, ich möchte dir zu sagen, warum bist du... A co máme hrát? Starou matku. Tak zkusíme ještě. No tak jo, tak jdem na to po třetí. A tohle byla nachytávka do Hogofoga. Lidko, nachytal ti ještě někdo kromě nás? A samozřejmě bohužel nachytal, ale neudělal to zřejmě schválně. Byla to, musím to říct, Komorní filharmonie Pardubice. A ta mě připravila tedy trochu těžkou chvilku, protože jsem přijela s kolegou hrát dvojkoncert Kramáře. A protože napsal dva ty koncerty, tak orchestr měl ten druhý, my jsme si naučili ten první. A orchestr spustil předehru a můj kolega začal balit klarinet, že jede domů. Takže do druhého dne ovšem... Druhý den tedy měl být ještě ten koncert znova a třetí den, takže oni nás nakonec tedy přesvědčili, že se do druhého dne naučíme ten jejich koncert, aby tedy byly ty koncerty splněny. A my jsme tam šatně během koncertu, kdy oni změnili program, tak my jsme se naučili ten druhý koncert. No. Ale je pravda, že ty jsi mě nachytal mnohem víc, tedy nebylo to tak strašné s tím orchestrem jako teď, tentokrát, když jsem to viděla. Já se přiznávám, nemůžu si vůbec představit, že bych večer hrál Traviatu a přišel do divadla a řekli, že se hraje Otello, protože já bych nezaspíval ani Hoří, protože tu operu vůbec nespívám. Ale mně se stala podobná věc. Já jsem ve Švýcarsku dělal Mozartovo Requiem a dirigent nás nechtěl vůbec na zkoušku a řekl, že budem zpívat jenom generálku. A když spustil orchestr, tak basista, který seděl vedle mě, po pěti taktech se mě zeptal, co to je. A já jsem říkal, no Mozartovo Requiem. Říkal, ne, já mám smlouvu na Verdiho Requiem. A skutečně večer nespíval, protože nikdy předtím Mozartovo Requiem nespíval. Lido, ty jsi pracovala na pódiu a setkala jsi se samozřejmě na pódiu s mnoha významnými partnery. S kým vším? No tak ze všech můžu třeba jmenovat pana dirigenta Bělohlávka nebo pana Aškenáziho, ze solistů například Magdalenu Koženou, houslistku Gábinu Demeterovou, s tou se báječně hrálo, a podobně Jiří Bárta například. Dá se vůbec říct, která ta spolupráce byla nejzajímavější? Já myslím, že se to nedá říct, protože každý můj kolega je svoje vlastně osobnost, takže s každým z nich jsem se něco nového přiučila a byla to všechno inspirace. A pověz, kdy tě napadlo, že se budeš zabývat právě klarinetem, anebo vůbec hudba, kdy tě napadla, že bude tvým zaměstnáním? Já jsem se asi hudbě věnovala od malička. Vím, že naši rodiče nám koupili takový malej plastový klarinetík, každou klapičku měl jinak barevnou a k tomu byl takový notýsek s písničkami a podle těch klapiček se člověk mohl naučit tu písničku podle barev. Tak já jsem se do toho nějak zabrala, tak dlouho jsem se učila ty barvičky, až z toho vznikla ta písnička. No a rodiče zřejmě se jim to líbilo a tak řekli, že můžu chodit do hudební školy. No a začala jsem na Zobcovou flétničku, jako spousta dalších uchazečů o odechové nástroje začíná na Zobcové flétně. No a potom jsem se tedy zapsala do třídy klarinetu. Mně se tam, no, mně se líbilo, že tam byli samý kluci v té době. Jo, v té době děvčata moc nehrála na klarinet, teďka už je to trošku jiná ta situace, ale ne, to přeháním, ale hlavní je, že pravdu. Mě fascinovalo, jak oni se nadechli a teďka hráli a já jsem tam seděla a oni pořád hráli, já jsem se mezi tím třikrát nadechla. A pak teprve se znova nadechla. Mě fascinovalo, jak dlouho vydrží ten jeden klub. Mm-hmm. No tak jsem si říkala, že teda se na to musím podívat a naučit se to taky, no. No a teď nám vlastně můžeš ukázat, jak to s tím dechem opravdu je a zahrát nám skladbu rimského Korsakova Let čmeláka. A na piano tě bude doprovázet Irina Kondratěnko. Mm-hmm.
Takhle dopadla Hanka Zagorová a Petra Janu. Petro, dobrý večer. Dobrý večer. Ty jsi se narodila jako Jana Petru. Proč jsi si změnila jméno? Hrálo v tom roli to, že v té době už vlastně Jana Petru existovala? No hele, já bych teďka nemátla znovu další generaci publika, protože vlastně do dneška mě ještě spousta lidí nemůže přijít na jméno, tak ještě abych jim to zmotala. Ber to tak, že Zelenka je bigamista, který žije, to je můj muž teda, abyste byli, který žije se dvěma ženskýma. Ta Jana Petru tam už hlí košile, občas uvaří a tak. A Petra Janu sedí teď tady ve studiu, protože zpívá, je to zpěvačka tak, a dlouho. Já si myslím, že ten rozhovor bude dál samozřejmě velice zajímavý, ale podívejme se nejdřív na nachytávku, jak jsme Petru Janu nachytali. Se svou královnou Gertrudou z muzikálu Hamlet přichází Polonius Pavel Zedníček. No a aplaus vůbec žádnej, protože tohle je generálka pořadu Všichni zlatí slavíci. Dobrý večer. Dobrý večer. Já to věděl. Já musím říct, že my dva se už známe strašně dlouho, protože já když jsem slyšel první písničky tvoje, Peťulo, tak jsem věděl, že tě budu mít smích tě za chvíli přejde. Byla třeba písnička Bludička Julie, padidadidada. Ta není moje. Prosím? Ta není moje. Ježišmarja, Peťo, promiň, prosím tě, já jsem to zblbnul. Ona totiž mě včera požádala Hanka Zagorová, abych uvedl taky, víš. No tak já tohle se nedělá. A u ní řekneš co? No, co já bych o ní říkal, no ale... Ale v každém případě tebe bych chtěla uvést do pořadu Hogofogo. Ach bože. To si na tebe vymyslela, víš? Peťo, tak ona je to asi pravda, co se říká, že jsi pohodářka, protože tohle, kdybych udělala nějaké jiné kolegyni, tak si myslím, že by to byl pěkný fičák, že bych na to dlouho nezapomněla.
No, zaprvé jsem byla v takovém docela časovém presu, takže jsem neměla čas na nějakou akci. To přijde. A za druhý, já jsem v divadle Kalich vyhlášeným polikačem hadů a kolegové vědí, že jsem vděčný terč, takže jsem na to zvyklá v podstatě. Já se přiznávám, že na rozdíl od Pavla Zedníčka, tvoje písničky jsem vždy měl velice rád. Nejvíce miloval Saxáno, knihách vázaných kůží. Tady taky od Obráka nezavadí člověk. Co to je? Teda ona ani na švába. Nezareaguje. No, Péťo, já ho tady zmoulám celou hodinu vrátem z vesnic. Fůj. Já se přerazím, nechat. No, páni. Já se zbázním, ani na švába. Ale je docela, pojď, koukněte se. Jestli můžeš nechat. Mě bylo napřímný ho jenom tak držet v ruce, tady normálně pod zadkem. Ale pro štěstí od zagrobu. Fůj. Fůj. Tak, teď jdem na to. No tak teď vážně. Tak, narozená ve znamení štíra, že jo? Tvrdí se, že máš magickou sílu, máte magickou sílu. Manželství s váma není lehké. To asi ne, no. Je to pravda? Ne. Dále jsem se dověděl, že dokážeš nafouklou teorii převést do praktického života. Počkej, jak to mám rozumět? Jakože nějaký nesplněnou bublinu nějak tak, dostat přesně do reálu? Je to bych tak neřekla, člověče. Já mám takových snů. Faktem je, že spousta se mi jich splnilo a přeplnilo, takže asi vlastně jo. A jednou jste nahoře, jednou jste dole. Jak to praktikuješ ty? Dej tohle, ta já všetci do 10 hodin tenhle pořad. To si povídáme až někdy po 10 hodině. No. Peťo, ale ty štíři jsou takový sebedestruktivní, že jo? Když jsou stálí v lásce a když se potom ale naštvou, tak se opravdu naštvou a zničí no sebe. Jo. Jo, já musím říct, že splňuju toho štíra a přeplňuju spíš tak na 120%, protože kdyby po tom roce 89, kdybych nezačala sama řídit automobil, tak už jsem někde v Bohnický léčebně a tak, takže jsem se vlastně zachránila. Mám sklony k tomu se ničit jako správný štír. Ale ty jsi po té bouračce, nechtěla bych se o ní moc zmiňovat, protože určitě to není moc příjemné, ale ty jsi změnila úplně styl života. Jo. Jak? Ona mi ku podivu strašně pomohla, protože ty to znáš, že jsou určitá období, kdy člověk se tak jako strašně snaží a je nespokojený, když se to neplní na těch 200% a tak a je z toho nešťastný a užírá se a tak. A najednou jsem byla zastavená v letu 13 měsíců s berlema, půl roku na zádech a tak jsem měla čas si to všechno srovnat v hlavě a zjistit, co je důležitý a co ne a zaplať pánbu za to. Dámy a pánové, tohle je Petra Janů.
dámy a pánové. V pořadu Hogo Fogo vítáme Pavla Zednička. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Pavle. Ahoj. My bychom ti vlastně měli říkat Čmaňa. No, říkejte. Odkud tohle jméno přichází? No, tak to je přezdívka, to mi dal Bolek Polivka ještě kdysi dávno na škole. My jsme kdysi něco zkoušeli, jsme něco ve zkušebně v divadle a byl tam Mirek Donutil taky a jsme zkoušeli, cvičili a najednou Bolča říká Čmaňo, pojď sem. Tak jsme se všichni otočili, na koho to mluví, že jo. A on říká, no ty, tak a Mirek se ho ptal, prosím tě, a proč mu říkáš Čmaňo? A on se na něho podíval, říkal, no, si na něho podívej, to je celá Jan Žurová. Tím to skončilo, od té doby mám Čmaňu. Můj táta je starý Čmaň a maminka je stará Čmaňovka, a se hraje mladá Čmaňovka, tak jsme prostě Čmaňovci. Dobrý den. Dobrý. Já mám jet koupit nějaký noviny, no. Jo. Já se někam asi jedu. Jeli jste už někdy s opilým řidičem? Tak takového jsme pro Pavla Zednička právě poslali. Na pumpu noviny, tady nemají noviny nikde? Já jsem tady nikdy nic neviděl. Já vejdu na dálnici a tam koupím, vrátím se zpátky. No se svezet, tady jste naježděnej. No to jsem teda naježděnej. Jo. No. Kolik to jsou věcí? Je tady horko, musím stlumit, nebo se normálně poblím po tom včerejšku. Cože? Zastavit? Ne, no, vy potřebujete zastavit. A, už to řídím. Blbě. No. To dobře, na to, že jste... To už je taková ta profesionální to deformace. No. Dědo. Ne, dědo, vy máte přednost, kurňa. Ne, děda, ne, nepouštějte ho, děda má přednost, babka má přednost. Tak. Tak jak to bude? Výborně, tak. Hele, je tam z té policie, ještě byste, hele, ještě byste to... Uvidíme, třeba nás pustí. Ne, nepustí, tam přechod bude pokuta. Kdy nás fakt chytá, je? No to je hezký, to je. To je hezký. Má vysílačku. Dobrý den. Hoši, co jsme provedli? Běžná kontrola. Dobrý den. Dobrý den. Helejte, nemohli bychom jet. Jdeme točit k Wagnerovi, než by to... Ne to bude, jo? Jasné. Tuto si zvozila. Ajej. Já jsem to mohl vzít. Uvidíme. Já musím taky foukat, hoši? Já nemusím fukat. Dobrý den. Já nemusím. Vy ne, protože vy to máte jednoduchý, vy sedíte vedle. Jo, aha. Hezky. 1,5 promile, 2 promile. Takže... Tady máme, zajistěte si vozidlo. Ježišmarja. Zase. Úplně. Ježiši Kriste, ještě zavřu to okno, tady jsou klíče. Já už jsou tady zase. A děte, dáte, co? On nechcete něco. Já si říkám nějaký divný, protože vezou tak od hotelu někam zase pro nějaký noviny. Prosím tě, no? Co jsi si myslel, když ten řidič řekl, že je totálně opilý? Věřil jsem. Co jsi si myslel, že mu, jak mu říkal, že mu blbě, že by blil? No, bylo mi ho líto strašně, protože... Ty jsi nebál? No, já jsem se ani tak nebál, ale mi ho bylo líto strašně, mu strašně líto. Já jsem si říkal v duchu, že bych to, že já jsem mu chtěl říct, hele, pojďte, sedněte si vedle, já to odřídím, tam dojde. Ty máš vlastně šlechtické funkce, jak ono to je v tom Valašském, jak se jmenuje to království vůbec? Valašské království. A kolik máš ministerských postů? No, tak já jich mám několik, já jsem, jak říká Bolča, já jsem minister všeho, ale já jsem vlastně minister financí, potulný vyslanec. To znamená, že když někde něco hoří, tak vždycky mě Bolek jako vyšel, abych to zachránil. No a pak jsem generál vzdušných sil. Hezky. Protože my Valaši, my máme totiž i svoje vlastní letadlo. Fakt. Máme Valachia Air Force. Jaký typ letadla? Jakéž 40? Jakéž 40 to není, ale je to Beechcraft, takový dvouvrtulový, šestimístní letadlo. Zlítne to?
Tak ježiš, ale to doletí, kamarády, doletí daleko. Na světovou výstavu do Hanovru, tam jsme letěli, nás pozvali jako Valašské království, tak jsme letěli s králem, Peca jako komorník a jako vyslanec. A nebyla výluka? Nebyla výluka, ale když jsme letěli nad Prahou, tak jsme našemu panu prezidentovi poslali pozdravný telegram, to si tak dělá, že? Když letíš nad výsostným země, poslali telegram, že zdravím pana prezidenta Českou republiku. No a když jsme byli v Hanovru, tak jsme mu poslali zase telegram, že my už jsme v Evropě, čekáme na vás, Valaši. A bylo hezky, když jsme se vrátili zpátky do Brna, na letišti jsme přistávali. Přijeli jsme na farmu k Bolečkovi, tak jsme tam měli telegram od pana prezidenta a tam bylo napsáno, my jsme tam taky, Venca a Dáša. A je to pravda, jak ono to bylo? Oni přestali, skutečně byla výluka, nejezdilo se, čekali jako vládní návštěvu. No, my jsme opravdu přistáli. Červený koberec. My jsme tam přistáli, to se nevěřil vlastně očím. Oni ty Němci byli opravdu vážně, myslím, že říkal, to byla nějaká recese. Nebo opravdu tam byl 20 metrů, 30 metrů dlouhý červený koberec, tam ty kytky zapíchaný vlajky všech států celého světa. A pecata s tím, oni se tam měli že, korunu královskou a všechny ty palcát. Máme takový ten palcát, ale tam je vlajská klobása. Že jo, místo jabka máme švestku, trinku teda, že jo, takovou skleněnou a Peca na tom polštářku to nosil, chodil za Bolečkem, no a my taky za ním, že jo, takže potom koberci byli připraveni asi 5 auťáků, Bolča měl pancéřovanýho Mercedesa a my jsme nasedli do Audin, ano, sedli jsme, vyjeli jsme ven a kolem nás motorky, policajti a nás hlídali, dělali nám cestu, 40 km nás hlídali, odvezli na výstaviště, tam jsme prošli několik pavilonů, že jo, pozdravili jsme tam francouzského vyslance a místo předsedu ty výstavy a naše Valachy, tam hrála kapela valašská, naše vlastně ty zaměstnance toho pavilonu, a pak jsme s Čezlovi nasedli, asi jsme nás odvezli opět, policejní kordon, nás odvezli na letiště, zamávali a odletěli jsme zpátky, jdu na Valachy. Ty jsi začal ve škole točit? A hrál jsi v divadle? V divadle, tam jsem hrál hodně, v divadle, tam na škole jsem moc netočil, teda moc ne, to Bartoška, ten už točil, a Hermánek točil, a Skopal točil, a Trávníček točil, ale všichni takový byli krasavci, že jo. Máme hezký kluci, že Trávníček, Princátko, Barťák taky furt krásný, no já jsem měl takový ty fackovací panáky akorát, nějaký slouhy, viď? Já si vzpomínal do Barťáka, já jsem vlastně byl o rok níž než Jirka Bartoška a Karel Hřmánku. My jsme přišli, já byl v ročníku s Pavlem Trávničkem, se Sváťou Skopalem, s Mirkem Donutilem. No a když jsme přišli do školy, jako ty prvňáčci vlastně, že jo, tak Barťák přišel a říkal, hoši, pojďte sem, vidíte ty chodby tady? Říkal, jaký chodby? No, tady je to holý. A my jsme se rozhodli tady s Hřmánkem a celý náš ročník, o rok starší, že si to tady pěkně vylepšíme. My si tady dáme obrazy, ale takový originální, víš, jako třeba Tichýho a takhle, Picasso je takhle, jako jo, na co to budeme nášet? No každý dá tak kilo a my si koupíme ty obrazy. Tak my jak blbci, tady to poslední kilečko, tady jsme to Barťákovi, za půl hodiny jdeme ze školy a Bartoška Hezmánek a celá jejich ročník seděli ve slávě, tam velký cigáro, šampáňo a za naše peníze si popíjeli. Dodnes tam ty obrazy žádný nejsou. Pavle, a jak se má tvůj kůň? Jinak mám takovou příhodu, že my máme známou, která řekla vnučce, že nechoď tam, protože ten kůň tě kopne. A ona se zeptala, babička, co to je kůň tě? Tak jak se má tvůj kůň? Můj kůň se má dobře. Nás tak je na farmě u Bolečka, v Olšanech, je hodně dobře postaráno. Jak se jmenuje? Jmenuje se Tým Abraham Čmaňa. Je nádherný. Otačínko. Taky lítá někdy s váma? Lítá furt po lesích tamhle, po pláních. To ještě ne. Nevejde se do lepa. Je skvělé, je bezvadné. My vždycky s Bolkem, když máme teda čas, nebo já taky, když tam přijdem, tak si vyděláme krásné výšky. Tam je nádherný, ta Dránská Vysočina krásná. Takže vždycky sednem v zimě, v létě, na jaře sedem na koně, vylazíme do lesa, tam si tam šmedíme a chodíme si a v létě trháme, no. Snažíme se hledat houby z koně. Je krásný pohled z koně na houby. Zdravíš. Ty tam máš dokonce svůj pokojíček, to je pravda? Ano, má tam čmanírnu. To si všechno vymysleli vodit. Má čmanírnu krásný. Nechceš si zaspívat s Hankou? Nebude to drzost? Nebude. Ne? Nebude. Tak rád. Kterou? A kterou? Tu našu. Víš, kterou si zaspívají? Sloky trochu smutné lásky. Dámy a pánové, Sloky trochu smutné lásky. Pavel Zedníček a Hana Zagorová.
zrovna lístek zbyl. Proč hráli tenkrát film o velké lásce? A já jsem přitom strašně blízko byl. Vždyť já jsem měla 16 oči mladné. Tvým prvním dotykem, co dlaň mi začal hrát. Když Delon líbal dívku na tom plátně, že jsem to já a ty, mě začalo se zdát. Proč jsi mi potom napsal z frýtku místku? Básničku lásky nocí májový. A proč ten příběh na maličkém lístku změnil se náhle v scénář filmový? Mých 16 let sny v obláčcích i troskách poznal si líp než máma, já a svět. Ten film byl pro mě vždycky samý Oscar. A ještě dneska znám jej celý nazpaměť. Já neptala se, jak jsi star, jen máš mě rád a sily fér. Jsi láska má a kamarád, můj scénárista, režisér. A útěk plný návratů, tvůj první dotek bez šatů, tvůj smích. Já měnila jsem na tvé přání účes, vůně, sukní střih a slíbila jsem na počkání spoustu věcí bláznivých. Když chtěl jsem po svém milování, ty jsi mě tenkrát bez váhání políbila závěr. Je na ní píseň, příběh prý je nás. Dal jsem jí název Trošku smutná láska a má jí zpívat dívka, kterou znám. Mám zpívat já a poprvé mě mrzí, že všechny sály nejsou s oponou. Vždyť lidi rádi při písničkách slzí, však zpěvák musí vždycky skončit úklonou. Dámy a pánové, ukončíme výstup a nástup, dveře se zavírají. Smíchovské nádraží, Plzeňka na Knížeci, Anděl Zborovská, Palackého náměstí, Moraň Karlovo náměstí, Lazarská Bodičková, Václavské náměstí, Jindřišská, Masarykovo náměstí, náměstí Republiky, Dlouhá Třída, nábřeží Kapitána Jaroše, Štrosmajerák, Vltavská, Palacká Tržnice, Tusarova. Nic, to jsou zastávky tramvaje číslo 14. Já jsem si totiž původně myslel, že dnešní Hogofogo ukončíme pořádnou jízdou. Ale je to pěkná blbost. 14 má výluku. No tak nevím, jaká je to jízda. Jízda tramvají přes celou Prahu. Ale to například hudební skladatel Rimský-Korsakov, protože byl námořníkem, tak
objel celý svět, ne nějaká tramvaj po Praze. Stejně jezdíš taxíkem. Dobře, já vystoupím z tramvaje, vemu si taxíka a pojedu do Thakurovy ulice. To je totiž jediná indická ulice v Praze. A tam si zaspívám píseň indického kupce od rímského Korsakova. No a co kdyby si nikam nejezdil a my bychom ti tady půjčili a nachystali létající kobereček? To by bylo něco. Dámy a pánové, Štefan Margita. Далекой Индии.